Tady kolega Silicon si objednal přednášku, jak hrát textové hry, protože spousta lidí zná je, ty textovky, a neví, jak se hrajou. Tak jsem si připravil tady takovou menší, kratší přednášku, cca tak hodinka. Víme všichni, co je to textovka? Textovka je interaktivní příběh ovládaný z klávesnice, po případě nebo myší, po případě další alternativní metodou. Otázky, když tak poprosil bych pana Silicona až po přednášce. Tady takhle. Tak. A nějaký zajímavý fakta, co se týče textovek. Do Československa k nám textovky přicházejí cca tak o 10 let později, než byly celosvětovým fenoménem, a v podstatě v první polovině 90. let vzniká nejvíc textovek na 8-bitové platformy. Na Atari a na ZX Spectrum jich vznikne úplně nejvíc a asi největším fenoménem je, předpokládám, že to bude Chrám zkázy od Františka Fuky. Já už jsem to zmiňoval tady, když jsme se bavili venku s kolegama, tak jsem říkal, že každý spektrista prostě si chtěl napsat ten svůj Chrám zkázy a nějakou svoji hru. A vůbec dělal jsem si takovou menší rešerši, co se týče východního bloku. A v Československu vzniklo nejvíc textovek vůbec, co se týče východního bloku. V Polsku cca asi 20, v Maďarsku jsem nenašel skoro žádnou a východní Německo se mi nepovedlo dohledat vůbec. Takže na Atari vzniklo 314 textovek v těch 90kách, až doteď. Následuje ZX Spectrum, kterých mělo 204, já se omlouvám, mě to tady teďko předsvaklo. A pak posledně je Commodore a pak nějaký další počty na ostatní minoritní platformy. Textovky můžeme rozdělit do několika kategorií. Je to klasická textovka, někdy se tomu říká textová adventura. Tady nám běží nějaká ukázka, ne náhodou mojí hry, kterou jsem dělal nedávno na Atari. Jmenuje se Návrat do Jirkova, je to pokračování MGTON Story. Pak je tady podrazovka. Podrazovka to je textovka hackovací, pak je tady gamebook anebo textové strategie. Podrazovka je subžánr pojmenovaný podle podrazu Franty Fuky. Tenhle výraz podrazovka používá hodně ve svých článkách herní archeolog. A je to vesměs simulace hackování cizích počítačů. Tady nám běží ukázka z Atari. A samotný podraz byl portovaný snad úplně na všechny známé platformy, které tady u nás se kdysi vyskytovaly nebo vyskytujou. Vítáme Ataristy tady. Jasně, no, tak Atari má ten 1 MHz, jo, a já jsem teda taky Atarista, abych se přiznal. Dobře. Pak se objevují gamebooky, což je ve své podstatě textový příběh, který je vypisovaný na obrazovce počítače, kde si hráč vybírá jednotlivé možnosti A, B, C, D nebo raz, dva, tři, čtyři. A tak následně postupuje hrou. Vychází to z knižních předloh, kdy se, já si myslím, že gamebooky vychází i do teďka, ale v 90kách, když tady byl boom těch sci-fi knížek a tohle, tak jste si prostě vybírali svůj příběh, dočetli jste na stránku 120 a řekl vám to, ale když se chcete rozhodnout, chcete jít tam a tam, zvolte si prostě stránku 140 a nalistovali jste si a tak dál. To jsou gamebooky, asi nejznámější český gamebook je Na rozkaz krále, který vycházel tuším někde v nějakém ABčku, a myslím si, že se po internetu pohybuje i nějaká flashová verze a spoustu těch Na rozkazů krále se předělávalo hodně na Atari, kde to bylo hodně populární a různě se to přejmenovávalo. Pak jsou tady různé strategie, buď jsou tahové, nebo jsou v reálném čase. Všechny informace hráč vidí opět jenom v textu, občas jsou doplněny nějakým tím obrázkem.
A asi nejpopulárnější textovou strategii, kterou znají úplně skoro všichni spektristi a i my ataristi a ostatní další platformy, byl Diktátor a Hammurabi. No a pak se dostáváme ke klasickým textovkám, které se ovládají pomocí příkazů zadávaný z klávesnice. Jsou dobrý a špatný textovky, protože každý v těch 90kách, každý náctiletý hoch či dívka chtěla udělat svoji textovku a do dnešních dob se dochovalo jich spoustu a spoustu z nich je prostě špatných. Nedají se dohrát. Herní archeolog, kterýho jsem zmiňoval, by vám asi o tom pověděl svý, protože on je dohrává. Já ty špatné hry nehraju. A ano, já je pak opravuju ty, co nejdou dohrát v těch 90kách. Děkuju za doplnění. V těch 90kách vznikaly různý obskurní systémy ovládání, že textovku jste ovládali například joystickem, po případě nějakýma klávesovými zkratkama, což taky asi neurychlilo hraní těch textovek. A v těch klasických textovkách se hráč pohybuje po herním světě z lokace do lokace. Tady vidíme ukázku jedné z nejznámějších ataristických textových her ataristů, teda pomstačilými ataristy, kde chodíte na sever, na jih, na východ a na západ. Ještě se k tomu za chvíli dostanu. Počkáme, až se usadí další hosti, já jsem nečekal takovouhle. No, a tak to je potěšující, že tady je spousta lidí a dostáváme se k tomu, jak hrát ty textovky. K hraní textovek si nevystačíte jenom s počítačem samozřejmě. Je k tomu potřeba si pořídit nějaký ty analogové technologie, což v těch 90kách, po případě teďko, bude čtverečkovaný papír a tuška, to bude váš kamarád. Tady na obrázku je vidět ukázka textovky, teď momentálně nevím jaký, protože jsem vzal nějaký ten obrázek a hodil jsem ho sem, ale takhle nějak vypadá mapa textovky, kterou jsem hrál. Tomu se říká herní kartografie, mapování textovek. Jo, tady je ještě ukázka dalších. Vlevo je vesmírná Odyssea, moje oblíbená věc, která je tak strašná, že hezká. Jo, to dělal týpek, který v začátkem 90. vydal asi 20, možná 30 her na Atari, prodával je asi za 2, za 3 koruny kus, prodával kazety, ty hry byly úplně příšerný, byly úplně strašný a v podstatě teďko jsou zajímavý z toho historického pohledu. Týpka jsme nám už nikdy nepovedlo kontaktovat a zmizel v propadlišti dějin. Tady vpravo dole je slavný ataristův protiútok, tady jsou nějaký veselý poznámky, které se v té hře vyskytují, různé hlášky z Atari klubu, hrajte housenku z Cheopsoftu nebo Klub Alovic, programy ničí vaše nervy rychle, dobře, spolehlivě. Což když jsme v těch 90kách ty ataristické hry hráli, nebo když jsem to hrál já, tak prostě jsme to zbožňovali. Se nám něco stalo a nevím, co se nám stalo, proč nám to spadlo. Jo, dobrý. Zajímavý. Tak. Důležitý, než začnete hrát hru, tak si přečtěte herní návod, kde v tom herním návodu by měl obsahovat seznam všech dostupných příkazů. A pokud ta hra nemá návod, tak si zkuste ty nejzákladnější příkazy. Budu se k ním dostávat postupně, abyste si udělali obrázek o tom, jaký ty příkazy jsou použitý v těch textovkách, který jsem hrál, který jsou tady standardně. Pokud hra na známý příkazy nereaguje, tak se prostě na ní vykašlete a zkuste hrát jinou. Protože v textovce jde o prozkoumávání toho celého herního světa, takže je nutný opravdu prohledávat, prozkoumávat úplně všechno a nejenom jednou. Někteří autoři jsou značně zákeřní v tom, že vám schovají důležitý předmět a vy ho objevíte třeba až na po 6. prozkoumání. Kreslete si tu mapu, jak jsem zmiňoval předtím,
a pište si do ní všechno podstatné. No a když vám už to pak nejde, tak to zkuste zahrát třeba později, jinak jděte se projít do lesa a napadne vás, jak hru třeba zdárně dokončit. Pro ty základní příkazy v těch textovkách československých si používají příkazy sever, jih, východ, západ, nahoru, dolů, po případě dovnitř anebo ven. Některé textovky nepoužívají tady tu směrovou růžici, ale používají třeba jdi k lesu nebo jdi od lesa, jdi prostě na půdu a tak. Těch her není zase tolik a ty hry se hrozně špatně mapujou. A když si kreslíte na ten čtverečkovaný papír, tak nevíte, že jo, sever, jih, východ, západ a tak dál. K manipulacem s objektama v těch textových hrách slouží příkazy jako seber, polož, použij, prozkoumej, nebo jejich synonyma jako ber, vezmi, zkoumej, užij. A když třeba chcete vidět, co máte u sebe, co ten hráč nese u sebe, tak napíšete příkaz inventář. Některé dobré hry používají třeba zkratku, že napíšete ičko, dáte enter a ona vám vypíše, co máte u sebe. Když vám odroluje text z té herní obrazovky, tak napíšete, standardně se nepoužívá příkaz situace, což je víceméně ataristická záležitost, ze kterou přišel tenkrát ten zmiňovaný Viktor Lošťák. A některé hry mají i pokročilý příkazy, což je dělá jakoby komplikovanější pro daného hráče. Takže jsou tam příkazy otevři, zavři, zamkni, odemkni, tlač, zapni, vypni, prostě cokoliv, co vás napadne, jo, zapal, přivaž. Tohle to bylo použité i v Chrámu zkázy od zmiňovaného pana Fuky, kde jste zapalovali kanistry a házeli jste hořící kanistry s větvema do díry a tak dál. A ve většině českých textovek, který používají textový parser, kde zadáváte příkazy, je nutné zadávat příkazy v formě podstatným sloveso a podstatný jméno, to znamená třeba napíšete seber rakev, otevři rakev. Některé hry využívají zkrácenou verzi těch příkazů, a už pak záleží na tom, jak ten programátor byl schopný, že dokázal vyhodnocovat v tom parseru zkratky, nebo je nedokázal vyhodnocovat. Některé textovky i v dnešní době, které vyšly v poslední době pro Atari, například vyžadují striktně buď napsat příkaz celý, nebo napsat první 3 písmena, což z mýho pohledu tak trošku vývojáře těchto her není dobře. Protože ten hráč pak ho to strašně štve, když to tam zadává. No a některé ty pokročilejší textovky vyžadují interakci v objektu s objektem, což například znamená použij kleště na rakev, aby jsme mohli otevřít rakev nebo odemkni dveře zeleným klíčem. Což už jsou ty lepší textovky z poslední doby, které vznikají už ne na retro platformu, ale většinou vznikají pro Windowsy. Zmiňoval jsem parser, což je to, jak se zadává do té hry ty příkazy, závisí to na té šikovnosti toho programátora. V Československu se právě ujalo zadávání prvních 3 písmen, což ale některé ty hry vyžadují zadání těch příkazů celý, což znamená, že vám pak časem, když hrajete hru, tak vám vznikne problém s nejednoznačností. Máte v lokaci popel a popelnici, chcete sebrat popel a hra vám tvrdošíjně tvrdí, že prostě popelnici sebrat nemůžete. Jo. Takže ty lepší hry, zmiňoval jsem tady Ataristův protiútok, ten zvládne jak zkrácený verze, tak i další verze příkazů a některé ty moje hry taky, co jsem kdysi v poslední době teda dělával. Většina starých her, a zvlášť pak na 8-bitovém Atari, vyžaduje zadávání diakritiky do textových příkazů, kde na Atari většinou bývá ukrytý háček a čárka pod klávesovou kontrol a příslušným znakem, což tam je problém. Občas háček a s čárkou. Když jsem ty hry dělal, tak jsem si říkal, že prostě hra bude česká. V těch 90kách bylo mi kolik 13-14 let. Bude česká, tak bude úplně česká ze vším všudy.
a příkazy se budou zadávat česky. Dneska se už od tady toho směru trošku odkláním. Zadávat příkazy bez diakritiky je možná lepší, než je psát s diakritikou, protože na těch 8bitových platformách zadávání těch háčků a čárek, jak zmínil občas na bodeníček a nikdo neví, o čem mluvím, tak je problém. Občas bývá v některých textovkách v obskurní ovládání. Někdo si myslí, že ty jeho hry jsou, ten programátor, co dělá tu hru, tak si dělá iluze, že jeho hra bude na světové úrovni a pak se chovají úplně divně. Zkuste si třeba zahrát, jak jsem zmiňoval už na začátku, zahrát si textovku joystickem, což my ataristi jsme měli, že a to snad ne. Po případě i jiný další nebo nějaký podivný menu, kde si zvolíte kurzorovými šipkama, co máte dělat, co máte hrát a jak máte hrát. A další třeba mají nabombované klávesy. Teďko nedávno zrovna herní archeolog zmiňoval stroj času. V textovku, kde jste sbírali předměty klávesu S, jako seber, a následně pak, když jste chtěli zvolit předmět, jste volili 0 až 9, že jo. Prostě úplně šílený a nebylo to tam v té hře vůbec napsaný. Tak na tyhle příšerné textovky, které se ovládají blbě, tak prostě na ně zapomeňte a najděte si nějakou jinou, která vás bude bavit, která bude mít hezký příběh. Třeba na Amize se ujal docela hodně zajímavý a hodně pěkný způsob ovládání, a to se ovládá myší. Nejznámější hry, nebo nejlepší a nejznámější hry je trilogie Cest od Honzy Buriana a Soumrak od jeho kámoše Jardy Povolnýho, tuším, jo, jmenuje se tak. A oni využívají prostě myš, kde si zvolíte objekt, kliknete si levým tlačítkem myši, ono vám to vypíše, co se v té hře děje. Pravým tlačítkem si otevřete inventorář, zvolíte si danou věc a použijete ji třeba na bahno a tak dál. Pro pohyb samozřejmě slouží směrový šipky, které jsou v tom videu uvedený sever, jih, východ, západ, po případě další pohyby dovnitř a ven jsou změněný v tom textu. Z mého pohledu tohle by mohlo fungovat asi i na mobilech. Ale zatím to ještě nikdo nenapsal, to ovládání na mobily. No vůbec, co se týče mobilů, tak textovky na mobily československý textovky na mobily, moc jich nebylo, byl snad předělaný jenom Belegost a to jeho ovládání bylo úplně příšerný. Jo. Nebo v případě si volíte příkazy myši, jako to bylo v těch prvních amigáckých adventurách Světák, Bob a Poklad zlatých sluncí, což mimochodem Poklad zlatých sluncí taky nebyla moc pěkná hra, ale prodávala se za docela nekřesťanský peníze, tuším 200 tenkrát, prodával jistý nejmenovaný, nebo můžeme jmenovat Petra Vochosku, tuším, že to vydal. Co se týče třeba MS-DOSu, tak tam jsou textovky od Petra Kajna, ty čerpají ovládání z Lucas Adventure, kde spodní herní řádek cca asi 4-5 řádků toho textu máte seznam těch příkazů, jak jsme zvyklí z Maniac Mansion a těch ostatních lukasáckých věcí, kde máte seber, vezmi, polož, použij, tlač, tahej. A vy si pak volíte, když si nakliknete ten daný text, tak se vám zobrazují další možnosti, co s tím textem můžete dělat, co můžete třeba sebrat, seznam předmětů a tak. A mimochodem Petr Kane, nebo Kane, já teď nevím, jak se to čte, je nejlepší autor textovek vůbec, který tady koncem nebo začátkem nového milénia vzniklo za těch posledních 20 let. Ty jeho hry jsou hrozně zábavný a hrozně zajímavý. Zmiňoval jsem herní kartografii, takže si během kreslení kreslete mapu na čtverečkovaný papír. Můžete samozřejmě použít ten tužku pero a po případě, kdybyste hráli v emulátoru nebo kdybyste chtěli použít nějaké technologie, které jsou moderní nebo digitální, tak je skvělý mapovací software, který se jmenuje Trisboard. Má hrozně jednoduchý ovládání a následný export všech těch vašich dat, který si tam napíšete, map a tak dále, můžete exportovat do všech možných různých formátů, včetně herních engineů, což se dá použít, když třeba budete vyvíjet nějakou svoji vlastní textovku, že si tam napíšete vaše lokace, různé propojení s objekty
a ty mezinárodní enginy to podporujou. A když už teda začneme hrát tu samotnou hru, tak většina těch dobrých her není těžká. Jejich řešení se pohybuje v řádu hodin. V podstatě stačí jenom běhat tam a zpátky, zkoumat dané věci a hledat a zkoušet, jestli jste náhodou něco nepřehlídli. Samotnému se mi stává, že když hraju nějakou takovouhle textovku, která vyjde, kterou jsem nikdy nehrál, tak občas hraju tak rychle, že se snažím tu hru dohrát co nejdřív a přehlídnu, třeba zapomenu prozkoumat nějaký důležitý objekt, on skrývá další objekt, který je potřeba v další části. Takže si tu hru zkuste projít znova, zkuste si všechno znova prohlídnout, prohledat, prozkoumat. A někdy se stává, že autoři těch her vám v zásadě připraví takový menší zákys v podobě například Fatalistově protiútoku bylo, že vám pták kradl předměty, ty vám nosil na strom, po případě vám nějaká postava ve hře něco ukradla, odnesla a utekla kamsi do lesu, že jo, tam spadla ze stráně, omdlela a vy jste ji tam pak našli časem a zjistili jste, že třeba zapalovač nebo další věci. A pokud vám to fakt nejde, tak tu hru odložte a zkuste se třeba vrátit za pár hodin nebo za pár dní a třeba vám to půjde. No a když už vám to opravdu nepůjde, tak se podívejte do návodu. Sám se občas kouknu na nějaký ty staré hry, když si chci zahrát nějakou hru, kterou jsem dohrál předtím, tak se podívám do svých návodů, do svých poznámek. Většina autorů těch her používá podobný hádanky, takže když budete hrát hru ode mě, tak budete vidět, že jsem autor, který vám schová objekt v objektu a nebo vám po případě vás pošle na druhý konec mapy, abyste tam něco našli. Ale jak jsem zmiňoval, zkuste třeba prohlídnout tu herní oblast. Pokud nenajdete důležitý předmět, třeba na Amize v Otíkovi 2 byla situace, kdy jsem měl zákys, prostě nedokázal jsem tu hru dohrát, protože v jedné lokaci byly 3 postele a herní autor, napíšete prozkoumej postel, jak jste prozkoumali jednu postel, nic jste nenašli, samozřejmě a na 3. posteli byl schovaný ten daný herní předmět, který jste potřebovali v tom dalším vašem postupu. Takže jsem ty postele musel prozkoumat 3krát, což jsem teda kolegovi Mystic Joeovi hodně poděkoval. Tady je ukázka, našel jsem starý screenshot, tak vypadala na iPhoneu Belegost, kde jste si klikali právě tou rukou a co chcete prozkoumat, to ovládání bylo tenkrát úplně příšerný. Byla to první textovka na iPhone a ne poslední. Myslím si, že teď vyšly textovky Králí Ster pro všechny, i pro Android, i pro iPhone. Pokud teda potřebujete návod, tak se podívejte na stránky herního archeologa, který mapuje textovky. Odkaz je tady, po případě některé návody jsou na textovky.cz. Na mém weblogu Pan Prase, hry pro Atari a textovky a návody na textovky jsou Atari Pan Prase a na stránkách zxspectrum.cz najdete taky spoustu zajímavých návodů na ty starší textovky, co vyšly. A když byste hledali textovky vůbec, tak doporučuji se podívat na textovky.cz, na Atari Pan Prase, CS-speci.cz. Zmiňoval jsem Petra Kajna, který dělá textovky už od dob MS-DOSu, teď mu vychází ve Windows platformě petrkain.sweb.cz. Ty hry jsou hodně zábavné. Po případě, pokud se chcete, nevím, proč to spadá, to je divný. A po případě se můžete podívat txt.pohroma.d, kde jsou textovky pohromadě, je tam i zmíněný engine, ve kterým teď momentálně dělám textovky jak pro Windows, tak pro Atari a to bude už druhá část té přednášky. A samozřejmě nesmím zapomenout na platformu C64CZ, protože on by se Silicon hrozně zlobil, kdybych ho nezmínil. A ještě tady je takový ten seznam těch nejzábavnějších textovek, který jsem kdy hrál. Ataristův protiútok od Viktora Lošťáka, samozřejmě ataristi jsou rádi, že zmiňují první. Tahle hra byla moje nejoblíbenější.
Úplně boží je Nemesis od Martina Malýho, která je v podstatě to samý jako Ataristův protiútok nebo pomsta šíleného Ataristy. Z Amigy mám hrozně rád Mrtvou cestu od Honzy Buriana, už jenom z toho důvodu, že v té hře sám osobně vystupuju. Masakr v Tombstoneu od Petra Kaina, což je takový americký horor, děsivý s nemrtvejma. Ze Slovenska mám hrozně rád Salome od Pedro Jochce a ta poslední textovka, ta je moje. Tu jsem dělal já před 10 lety a změnil jsem ji, protože jsem ji prostě slavím 10 let výročí této hry. A teď tady máme prostor z publika, jestli chce se někdo na něco zeptat. Nebo nechce. Teď už víte, jak hrát textovky. Mě to napadlo u těch prvních příkladů. Popelníte, když dám jenom pop, tak mi to je nejasné. Navíte mi třeba, když napíšu popel, nedá se už vypsat celé? Samozřejmě, některé hry záleží na tom, jak ta hra je naprogramovaná. Mně se třeba, já jsem zkoumal cca rok zpátky, jsem listoval ataristické textovky a singleristické textovky. Mimochodem Martin Malý udělal úplně skvělý tool na webu, kde vezmete snap ze ZX Spectra, hodíte ho do toho webu a on vám vyhodí ven basicovský listing, pokud ta hra je v Basicu. Což třeba Chrám zkázy byl napsaný v Basicu, takže jste se mohli podívat, jak to bylo napsané. A spousta těch programátorů nebo lidí, co se snaží tu textovku dělat teďko nebo prostě i tenkrát v těch 90kách, neměli moc programátorských zkušeností a tak udělali textovku třeba if, pro, pop a už pak nebrali v potaz ty další příkazy a nebylo to takový, že ten engine to nezvládal. Že občas se stávalo i v těch hrách, co se prodávaly komerčně v těch 90kách, se prodávalo spousta textovek komerčně přes anonci, že jo. Jak jsem zmiňoval tu vesmírnou Odysseu, tak to byl Radomír Dannenberger a ten prodával textovku za 3 koruny, prodával toho kazetu, že jo, takže a prodával to z mýho pohledu těch her prodal hrozně moc, protože všichni měli hlad po těch hrách, zvlášť když se pak někdy v půlce 90. na tom Atari začali objevovat hry jako Gumíci a další tyhle věci, a všichni chtěli gumítky a různý populární další hry. Ano. No, většinu těch her v těch 90kách, co jsem hrál, co jsem zkoušel dohrát, tak dohrát šlej. Tam je důležité, aby si autor těch her tu hru otestoval. Samozřejmě občas se stane to, že i když jsem v 90kách hrál na Atari nějaký textovky, ty jsem dohrál a zmiňovaný herní archeolog mi napíše, hele, prostě hraju tohle, to si dohrál, tady na to existuje návod, ale já to dohrát nemůžu. Tam se stává to, že třeba při té konverzi z těch pásek dojde k přepsání části kódu, což se mi stalo v poslední době. Třeba jsme tuším, Atari versus Commodore, kde jste hráli a ta hra v určitém místě najednou spadla. Prostě problém. Tak jsme začali zkoumat, kde spadla, proč spadla a zjistili jsme, že třeba autor v té hře používal, což je problém Atari Basicu, kde když vyskáčete z jednoho místa pomocí GoSabu a nevracíte se returnem, nebo se nevracíte returnem, tak přeteče paměť, která zaznamenává tyhle věci a spadne to. Takže jsme tu hru opravili, vydali jsme ji de facto jakoby restaurovanou a bylo to všechno v pohodě. Občas se stává, že jsou i některé texty divně přepsaný nějakým tím problémem, ale cca 99,9% těch her dohrát v dnešní době jde.
No to už je taky to cheatování, prostě chci tu hru dohrát, budu se jí snažit prostě dohrát za každou cenu, tak si vezmu, uložím si snímek paměti a podívám se, co tam ten autor myslel, protože ty texty, jak říkal tady kolega Solaris, tak prostě jsou v tom nezakódovaném formátu a dají se normálně číst. Ono to jde udělat i na Amize, kde si, když začnete tu hru hrát, tak si uložíte snapshot paměti a pak se podíváte, co tam ten autor jakoby chtěl, ale jak říkám, všechno dohrát jde, co se ty lepší hry dohrádou určitě. Tam je pak problém, že některé hry, myslím, že zrovna ten Belegost obsahuje dead endy, to znamená, že tam uděláte v té hře něco a už se prostě nehnete. Já si přesně nepamatuju, co v Belegostu je a vím, že jako Belegosta jako celkově moc rád nemám. A ta hra prostě něco tam uděláte a nejde se pohnout vůbec nikam. Jo, jasně, tak to je právě ta chyba těch autorů, že si udělají tu hru a pak si ji ani neotestujou, nebo to udělají schválně, aby to bylo těžký. On je docela problém potom, jak si obsahují všechny situace, co ten hráč může udělat, aby to za každých okolností šlo dohrát. Jsou třeba nějaké vědecké studie, no tak tam není vědecký, aby člověk na nic nezapomněl, vychytal všechny kombinace, co tam můžou nastat. Tohle asi nikdo nezkoumal, to by možná mohlo být na docela zajímavou diplomovou práci, a kdybyste někdo studoval, tak můžete napsat na tohle téma diplomku a nedávno mi taky někdo psal, nějaký týpek, že bych chtěl něco o těch textovkách vědět a tak jsem nabídl svoji pomoc, tak snad tu diplomku už napsal, nebo mi aspoň dá jí přečíst. A mé kolega vzadu se taky hlásil, nějaký dotaz byl, nebo mával na... Ne, jenom se protahoval. Jo. Propagovaný ne, ale jsou zmiňovaný v jiných textovkách. My třeba jako ataristi víme, že asi cca 10 až 15 her prostě tady není a kdysi tenkrát byly. Asi nejznámější příběh byl to známý video, asi nevím, jestli jste to všichni viděli, teď Zdeněk Houška, tuším, on natočil, jak restauroval textovku svého kamaráda pro Atari, Clock Story, který jsem pak z toho záznamu dával do Xexu, tak ještě těch her je spousta. Zrovna třeba, jak jsem zmiňoval toho Dannenbergera, tak on vydával ty své hry a vždycky tam měl jakoby formu jako nějakého bulletinu nebo letáku, tak tam měl uvedený top českých adventure her. Oni to tenkrát v těch 90kách tomu říkali adventure hry. Tak tam měl uvedený asi 6 až 8 her, o kterých nikdo neví, kde jsou. A mimochodem moje hra taky jedna zmizela tenkrát. Jmenoval se to Pilotův příběh. První textovka na Amigu byla právě Pilotův příběh a kdysi dávno jsem jezdil tady za kámošem Honzou a přivezl jsem mu Pilotův příběh, který byl jako remake, bylo to hrozně sprostý, bylo se tam prostě, zabíjelo se, tekla krev a byl to příběh pilota někde v nějakém Afganistánu nebo někde. Tenkrát dochovala se jenom ta verze od neznámého autora, která byla napsaná v Amos Basicu, ta se dochovala, tuším, že ji taky nedávno recenzoval herní archeolog, ale ta moje verze se prostě nedochovala, protože já jsem přišel někdy na přelomu milénia, já jsem přišel o všechny disky a tohle jsem zálohovaný neměl, bylo to nepříjemný, ale nějak jsem se z toho oklepal, takže já nemám ani zdrojáky ke svým starým hrám. Ještě nějaký dotaz? Tak vám děkuju za pozornost.